Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska si ukážeme tutoriál, jak si stáhnout FNAF Plus jedničku. No, půjdete na tu stránku, já vám ji dám do popisu, půjdete na ní, dáte Enter. A tady budete mít tohle, dáte Save. Nainstalluje se vám. A počkáte chvíli. Dáte otevřít. Budete to mít tady. Dáte tohle, otevřete to prostě a dáte FNAF Plus Restaurant. Dáte extrahovat všechny. Dáte extrahovat. No. Když už to budete mít, tak se vám otevře nová složka a dáte znova to. A klikněte na to jistý, akorát dáte tohle a tohle. Tohle. To se vám otevře. A prostě tady bude to být attention, bla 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 bla. A počkáte. Jak to zrušit? Logo. Dáš tohle. Levý, teda pravý tlačítko a dáte zavřít okno. A tohle je všechno, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like a u dalšího videa se uvidíme příště, tak zatím.